Tak čau, kdy to je James, se až dám po dlouhé době u dalšího dílu našeho Let's Play z hry Minecraft. A jak asi víte, tak dnešní náplň tohoto dílu bude trošičku... Nebude to akční, budeme se snažit tady osvítit tady naše okolí torčkama. Prozatím, než získáme se tak redstone, glowstone a toho všeho. A potom se to osvítíme redstone lampama. Každopádně dneska si vybudu obtížnost, chtěl bych hrát pěkně v klidu. Bez obtížnosti, aby mi náhodou nebuchl ten creeper. V zádech, to by asi nebylo zrovna příjemný a umřít s tolika dřevem bych taky nechtěl. Takže dneska bude obtížně vyplá výjimečně a až to ještě dosvětlíme, takže to bude super. Každopádně, já jsem si tady už připravil nějaký věci, už máme naši samozřejmě naši zbraň a připravil jsem si dvě sekery. Já vás asi nebudu úplně zatěžovat úplně celým, protože to bychom tady byli 3 čtvrtě hodiny a myslím si, že by to nikoho z vás nebavilo, takže já to udělám formou prostřihu a možná k tomu dám i nějakou hudbu, takže já jdu na to užijte si sestřih a ahoj zatím. Já se vám tady opět hlásím, máme už 400 taky dříví a něco. A teď přijde ta zabavnější část a budeme se to muset jít vypálit. Což bude teda asi taky nedlouho, takže asi to udělám taky formou prostřihu opět, takže opět doufám, že se vám to bude líbit a aspoň takhle do cesty si s vámi povídat, protože to by bylo moc stříhu. Jo, jak jste si užili Vánoce, doufám, že jste dostali to, co jste chtěli, protože opravdu já se omlouvám, že ty se nevydá videa, ale já jsem si to užíval Vánoce a teď samozřejmě Silvestr. Takže opět se omlouvám, ale uvidíme, jak to bude. Halo, otevři se, Zano, otevři se.
No hurá. Zajímavé, že to nějak upravil, že to nějak, teď to nějak nejde, to je jedno. Tak jo, já se podívám, nemáme tady nějaký uhlí. Zápěj úplně v pohodě. Já si udělám si asi dvě pece, protože to bude na dlouho, takže počkej. Následuje brnění písek, počkej, zase si do... dáme šutr, tady ne. Sakra, kde to je? Následuje brnění, tady kameny, jo, já jenom neumím číst. Tak nadáme si nějaký šutry a uděláme si další pec, jen tak provizorní. Počkej, nemám už náhodou nějakou, počkej, já myslím, že už něco mám. Drop, kameny, písek, štěr, počkej. Nemám výrobky. Ježiš, to nejde, to... Jo, no. Já to říkal. Tak, tady máme další pec. Máme nějaký uhlí? Já myslím, že jo. No, úplně v pohodě, máme tady celý stack. Tak to je úplně nádhera. Nádhera. Jsem tam s tím. A další stáček. Tak pojďme. Ještě by to chtělo aspoň dvě pece. Dvě pece, takže přijdeme si dvě pece aspoň. Raz. Co tohle jsou? A to je mám v inventu. Pohodě, takže je takhle. A takhle. Já už se to tady rozdělím na 30 a na 30, takže tady dáme 36, dobrý, tak nevadí. To úplně v pohodě vypeče, ono to asi vypeče víc, ono by stačilo možná jenom 8 uhlí, ale jen tak pro jistotu. Tak a ještě by to chtělo jednu pec. To já bych pecí, to by zase ty krásy. Tak kameny. Kameny, kameny, uděláme si ještě jednu, počkejte, to nejde, nebo co? Počkej, já tady mám vlastně pec, tak počkej. Zase suroviny, tady máme ještě nějaký, tak úplně v pohodě. Tak, sebráme těch 8. A uvidíme, jak to dopadne. Já myslím, že to úplně v pohodě vypadá, úplně v pohodě, podle mě. Tak, až by to chtělo, no tak to už já myslím, že to stačí, teď budeme přijazvat dřevíčko a tak, takže ne dřevo, ne dřevo, ne uhlí. Tak jo, a já hodím se taky druhý prostři a uvidíme se zase za chvilku. Takže já jsem mám pět tady, většina pecí už tam teda už je hotová. Samozřejmě až na pár pecí, které tam teď zbyly a tady nekoukám, že jsme toho dali moc, takže ono to nevadí, přibývám potřeba spoustu dřeva na to, na tyčky, takže než se všechno dopálí, tak my si to je připravíme. A myslím si, že těch tyčí bylo opravdu hodně, tak aspoň 400 taky, což bylo teda masakr. Já teda doufám, že se vám prostě líbil a počkej, kolik to máme, jo, ještě uděláme, ukáž. No, to je stát, to nestačí vůbec náhodou. Uděláme to tady tohle celého, já myslím, že to asi je úplně jedno. No, já si to nám bude úplně bohatě stačit. Ale si, moment, já ještě zkontroluji to, doufám, že... Pardon, omlouvám se, protože jste měli celou dobu trošičku vyšší hlasitost, takže doufám, že jste to přežili. Omlouvám se za to, já jsem hrál za kamerou trochu nebo něco jiného a zapomněl jsem si to předělat. Fajn, pece nám dopálili a my si jdeme vzít to veškerý uhlí. Ty jo, z toho mi se do zlevu. Dobrý, dobrý. Jo, tak, ten zbytek. Paráda, takže kolik toho máme, no, ale já myslím, že těch tyčí bude mít málo. No to víš, tak pojď jdem. Masivní kraftění. Ty krásno, no. Ono toho bude hodně. Ty krásno, no. Tyhle, toho jsme teď pro hodně velký okolí, ty.
Pořád 99 plus, ty kráso, to je. A to bude mít ještě málo, to bude mít malo tyčky ještě, ty bude. Dobre, no, my jsme to asi fakt přehnali. My to asi fakt trošičku přehnali. Dobrý, no tak jako, troček není nikdy dost, tak jo, to jako, já myslím, že to, pokud nám něco zbyde, tak myslím, že to použijeme i v těch, i v dolech. Jo, takže já myslím, že ono to je vlastně úplně jedno. Tak, už poslední. Tak, už jenom kratšu, tak kolik to, ty! Ty kráso, no, tak tohle jsme si to tady fakt trošičku přehnali. Dobrý, no, tak jo. OK, tak jo, dáme se všechno do inventáře a jdem na to. Ty krása, to jsme asi fakt trošičku přehnali. Ty krása, už se dokonce smíjí, to je super, paráda. A já si, že ten první úsek asi dáme společně. No, potom udělám nějaký prostřel, ale teď dáme společný. Tak, jdeme světlovat, Tak, ty, ježiš, počkej, já se bych to nemusel dát takhle, by to bude úplně hustý. Osvětlíme to i tady, tady v té skříni, já myslím, že tady to vůbec neuškodí. Nepůjdeme moc hluboko a tak že tady už to je paráda, takže máme první děuru. Ty krása, no, to bude, pro mě to bude opravdu hodně dlouhý díl. Mám to, já nevím momentálně, jak dlouho ten díl trvá, jo, ale pro mě už to je natáčet skoro 3 hodiny. Takže doufám, že to oceníte, ty jo. Fajn. Ježiška, ty jo. Dobrý, jo, protože to je to vlastně naše první, kde jsme si kupovali kamen. To jak je třeba světlit. To je to už skončí, ne? Tam máme ještě jednu. My jsme byli dobrý můžem, já mám torček, ty jo, to je masakr. Myslím si, že nám i to hodně sbírá. Každopádně, já jdu opět pokračovat v prostřizích a užijte si prostřih. Takže zatím. We'll be right back.
že mi, jo, máme hotovo a já jsem si přišel do kreativu, abychom se mohli podívat, jak jsme to vlastně, kolik jsme to osvětlili a kolik jsme to vlastně stihli, takže teď si připravím do normálního pohledu a letíme se podívat, kolik jsme to vlastně osvětlili. Ty, ale už teď to vypadá fakt dobře. Jo, nějaký místa budu ještě potřebovat, a to udělám buď za kamerou nebo ve videu, to ještě uvidím, ale ty krásno. Já už jsem, myslím, udělal opravdu pořádný kus práce a myslím si, že tady náš život tady bude o dost jednodušší. Já jsem to měl víc osvětlit tadyhle v té části, no to jsem asi měl, ale teď jedno, každopádně podívejte se na to, podívejte se, kolik to je to máme osvětlený, jo. Není to, pravda, pro někoho to nemusí být až tak velký, ale podle mě nám to opravdu obrovský usnadní náš život tady. A já vůbec nevím, že jsem to osvětloval i tady, že je takhle daleko, no. Asi jsem to měl spíš osvětlit tam vzadu, ale to už je teď jedno. Každopádně tady jsou nějaký místa, které by ještě chtěli, ale to řeším buď za kamerou, anebo na kameru, to ještě uvidíme. Každopádně já už tady ten díl ukončím, protože už natáčím přes hodinu, což je opravdu pro mě masakr. Nevím, jak to video bude, absolutně nemám tušení, každopádně doufám, že jste se užili. Pokud se vám líbilo, dejte like, popřípadě odběr, čím mi uděláte velkou radost. Pokud byste měli nějaký dotazy, nebo připomínky, nebo nápady, jak můj tvůj vylepšit, pište mi to buď na můj e-mail, nebo mi napište na moji facebookovou stránku, odkaz, na ní bude v popisku videa a můj e-mail taky. Já se s váma loučím a u dalšího videa, ahoj.